Tak já vás vítám u další videorecenze. Zdravím tak všechny čtenáře internetového portálu Magic Guru, což je server, který vás informuje o dění v naší oblíbené karetní hře. A dnes si budeme povídat o pátém intropacku z edice Gatecrash. Intropacky jsou produkty, které vycházejí už mnoho let, a ke každé nové edici vyjde 5 nových a jsou vždycky dvoubarevné. Jsou určeny především pro začínající hráče, kteří buď rádi hrají s kamarády, anebo se věnují rádi sbírání karet. V Interpacku jako takovém najdete jak předpřipravený 60karetní balíček, který vidíte tady nahoře, tak dva další boostry, ve kterých najdete v každém 15 dalších karet. A v tom předpřipraveném balíčku máte dvě rareové karty, jedna z nich je foilová, je tady na vrchu vidět. A v každém boostru taky najdete ještě jednu rareovou kartu a nějaké ty uncommony a commony. Takže jak sběratel, tak vášní hráči si můžou s tím interpackem užít. A myslím, že to je asi tak obecně k interpecích všechno a můžeme se pustit do samotného otvírání. Na vrchu ještě vidíte vyznačené barvy, ze kterých interpack je. Tento je zelenomodrý a vidíte zde název. Interpack se jmenuje Simic Synthesis. A jak už název napovídá, tak interpack je z gildy Simic. Jak určitě víte, když si přečtete nějaké další články na Magic Guru, tak edice Gatecrash, ze které Interpack je, se právě dost zabývá těmi guildami, stejně jako edice Return Travníka. A Simic je zelenomodrá gilda. A celý balíček je založen na vlastně schopnosti té zelenomodré gildy, kterou vám později popíšu. Krabička je tedy dost bytelná, bytelně zabalená, teď jsem ji dost poničil. Určitě se pokuste ji neponičit už při samotném rozbalování, ale už jsem vevnitř. A máme tady takovouhle krabičku, která není vyloženě určená pro přenášení karet, ale docela pěkně vydesignovaná. Pak tu je ten 60karetní balíček v další folii a modré pouzdro, ve kterém najdete dva zmíněné boostry. Tady vidíte, na každém boostru je obrázek nějaké karty z edice a v modrém pouzdru ještě najdeme dva plánky, jeden z nich je o hře Magic obecně, jak hrát Magic, nějaké typy ke hře a nějaký popis nejčastějších pojmů, které na kartách se vyskytují. V každém intropacku je tenhle plánek úplně stejný. A na druhém plánku je rozbor našeho konkrétního intropacku a balíčku, který v něm najdeme, a stejně tak rozbor všech ostatních intropacků z edice Gatecrash. To na jedné straně rozbor všech 5, které si můžete zakoupit, a na druhé straně nějaké obecné údaje o edici Gatecrash a především o těch 5 gildách, které z edici Gatecrash jsou. A myslím, že teď můžeme dát všechno stranou a pustit se do rozbalování samotného předpřipraveného balíčku Simic Synthesis. Na vrchu je vidět foilový vůdce našeho balíčku. Má na kostu obě barvy naší gildy a má zároveň gildovní schopnost Evolve, ke které ještě budu mluvit dále.
Nejdřív rozdělím karty na bytosti, abyste je lépe viděli, a na non-creature spely a na země. A bytosti i non-creature spely rozdělím podle mana kostu. Non-creature spely bytosti země. A nyní teda vám řeknu něco k té schopnosti, která se jmenuje Evolve. V balíčku máme 21 bytostí a z nich má přesně 9 bytostí schopnost Evolve, což je schopnost, která říká, že kdykoliv přijde nějaká bytost jiná do hry, tak pokud má alespoň sílu nebo obranu větší než bytost s Evolvem, tak bytost s Evolvem získává 1+1+1 žeton, +1+1 counter. Tudíž vlastně všechny bytosti s Evolvem, které mají sílu nebo obranu menší než právě příchozí bytost, získávají na sebe ten +1/+1 counter. A je tu mimo těch 9 bytostí taky mnoho bytostí a taky mnoho ostatních kouzel, které s těmi +1/+1 žetony nějak spolupracují. A nyní bych se podíval na karty v balíčku konkrétně. Pro balíček je velmi důležitá manová křivka a je velmi důležité, aby každé kolo přišla o něco větší bytost, aby všechny dosavadní bytosti s Evolvem se vylepšily. Že hned na první maně máme, nejdůležitější je asi Cloudfin Raptor, což je 0-1 pták, který má Evolve a má Flying, takže pokud ho třeba hned v dalším kole vylepšíme, tak v dalším kole nějakou dvoumanovkou a ve třetím nějakou trojmanovkou, tak už je to 2-3, takže to je docela velmi dobrá agresivní bytost. Pak je tu 0-4 Kraken Hatchling, což je taková spíš výplň, ale je to docela zajímavý bloker a taky, protože má 4 dozadu, tak dobře spouští ten Evolve, protože tolik bytostí s Evolvem takovou obranu nemají. A pak je tu Chronomaton, což je artefaktová bytost, která spotřebovává naši přebytečnou manu. Za manu a tapnutí na sebe dá +1/+1 counter. S Evolvem úplně moc nefunguje dohromady, protože to je jenom 1-1, takže nikoho asi příliš neposílí, ale spolupracuje s těmi +1/+1 countery. Na dvou manách máme velmi zajímavého guildmága, jako má každá guilda, tak i Simic má zamek guildmage. A ten má velmi zajímavé schopnosti právě související s těmi žetony. Za zelenou a modrou umí, že každá bytost, která toto kolo přijde na bojiště, tak dostane +1/+1 counter. Takže zaplatíme 2 many a pak pokládáme bytosti. A druhá možnost je za zelenou a modrou manu odstranit jeden counter z libovolné bytosti. 1+1/+1 counter a lízneme si kartu, což je velmi dobrá kartní výhoda, když máme tolik bytostí s Evolvem. Velmi dobrá bytost s Evolvem je Shamble Shark, což je 2-1 Evolve a má hlavně Flash, takže překvapí soupeřové útočníky sám a taky je překvapí díky tomu, že
je to 2-1, takže má dost velkou šanci posílit nějakou naší jinou bytost a ta může třeba pak efektivněji blokovat. Poslední dvojmanovka je Frailt Oculus, což je 1-3 za blue money, docela zajímavý bloker a hlavně má za jednu jakoukoliv a zelenou posilování +2/+2 do konce kola. Může to ale použít jenom jednou za kolo. Na třech manách máme dalšího velmi zajímavého býce s Evolvem. Je to tedy jenom 0-4, ale je neblokovatelný. A když má 0 dopředu, tak je snadné ho brzo vylepšit nějakými jinými bytostmi v balíčku. Pak velmi silná bytost je Drakewing Krasis, což je ještě Rodrak 3-1 Flying Trample. S trojkou dopředu snadno posílili naše dosavadní bytosti s Evolvem a má Flying, což je dobrá schopnost v kombinaci s trojkou dopředu. A další bytost na třech manách je Kronakura, 1-3 Reach, takže může blokovat Flyingy a Evolve. Opět vyrůstá do velkých rozměrů. Na čtyřech manách je vůdce našeho balíčku, který se jmenuje Phantom Mage. Je to jenom 1-1, ale opět Evolve, takže snadno posiluje. A říká, že kdykoliv je na něj položen nějaký +1/+1 counter, tak si lízneme kartu. Takže pravděpodobně stačí s ním přežít jeden upkeep a pak položit nějakou bytost, která je aspoň trošku větší než on a už máme karetní výhodu, protože si lízáme kartu za ten plus posilovací žeton. Dále tu máme Ivelane Denizena, což je za 4 many zelený Denizen, poslední z cyklu Denizenů. Ten říká, že kdykoliv nějaká jiná zelená potvora přijde na bojiště pod naší kontrolu, tak můžeme položit +1/+1 žeton na cílovou bytost. A velmi zajímavá bytost za 4 many je Crowned Ceratok, což je 4-3 Trample a říká, že každá bytost s +1/+1 žetonem má taky Trample, takže velmi dobře spolupracuje s našimi ostatními bytostmi. Na pěti manách máme takovou spíše výplň, je to 5-5 bez schopnosti za 5 man a kdykoliv dá damage, tak si ho musíme vrátit do ruky, takže spíš dobrý do pozdní fáze hry, protože pak už nemáme moc co dělat s manou, tak aspoň můžeme jeho využívat a můžeme aspoň využívat opakovaně jeho velkou sílu pro zvýšení našich bytostí s Evolvem. Pak máme na pěti manách další dvě bytosti s Evolvem, oboje je to Adaptive Snapejev, což je 6-2 Evolve. Sice je docela slabá zpočátku, protože se dá lehko zastřelit nějakým bleskem, ale protože má Evolve, taky rychle něčím určitě vylepšíme. A dostáváme se na 6 man, kde máme draka Sephir Drake, což je 4-4 Flying a říká, že všechny bytosti s posilovacím žetonem mají Flying. Takže další dobře spolupracující bytost. A pak je tu za 6 man 4-2 Flash bez další schopnosti, nic moc úžasného, ale opět může posílit všechny naše bytosti s Evolvem a to ještě instantně, takže docela zajímavá bytost z našeho balíčku. Tím končí bytosti, dostáváme se ke non-creature spellům, kde máme hned na jedné maně dvě karty spolupracující z žetony, obě ve dvou kusech, jedna se jmenuje Bioshift a říká, že za zelenou nebo modrou manu můžeme instantně přesunout, kolik chceme posilovacích žetonů z jedné bytosti na jinou bytost, kterou kontrolujeme. Respektive z jedné bytosti, kterou kdokoliv kontroluje, na jinou bytost, kterou taky on kontroluje. Pak je tu ta druhá karta, je Forced Adaptation, což je aura na potvoru, která říká, že na začátku upkeepu na tu potvoru položíme +1/+1 counter, takže každé kolo se posiluje, ale
je tu ta hrozba, která hrozí každé auře, že pokud nám tu bytost podstřelí někdo, tak ztratíme jak bytost, tak ještě tu auru, takže je to vlastně karetní nevýhoda. Na dvou manách máme kartu Tower Defense, což je instant, který dává všem našim potvorám do konce kola plus 0 plus 5. Zajímavý combat trick, aby nám neumřelo moc bytostí. A dostáváme se ke třem manám, kde je jakési zabíjení, které se jmenuje Encrust. Říká, je to vlastně aura, ale to aura, kterou většinou používám na soupeřovu potvoru nebo na artefakt. A ta potvora nebo artefakt se neodtapne, jak by se měla normálně odtapnout v upkeepu, v untap fázi. Na další karta za tři many je Hindervines, což preventuje všechny damage, které mají být dány do potvor z plusy na plusy na country, takže vlastně taková ochrana pro všechny naše bytosti v kombatu. A opět je tu po dvou kusech Simická Kiruna, jako v každém intropeku. Tato se umí oživovat na zelenomodrou 2-3 kraba, který má necílovatelnost a opět dává zatapnutí zelenou nebo modrou manu. Na čtyřmanovém slotu máme druhé réro našeho balíčku a to se jmenuje Unexpected Results. Je to sorcery, které nás donutí nejdřív zamíchat knihovnu a poté otočit vrchní kartu. A pokud je to non-land, tak ho můžeme položit na bojiště nebo zahrát bez placení. A pokud je to land, tak ho taky položíme na bojiště, ale Unexpected Result se vrátí z hrobu na vrchol naší knihovny. A pak je tu klasický Sleep, což je docela stará karta a říká, je to opět sorcery, které tapne všechny bytosti, které kontroluje vybraný hráč a ty bytosti se příští kolo neodtapnou. Vlastně nám stačí takhle jediný útok k tomu, abychom hráči zabili jedno kolo s naší velkou armádou. A poslední non-land karta našeho předpřipraveného balíčku je Urban Evolution, což je za pět man sorcery. Lízneme si tři karty a můžeme zahrát volant víc, takže klasická rampa, která nás velice dobře urychlí. Můžeme se přesunout k landům, kde opět jako v každém intropeku najdeme jednu simickou guildgateu. Je to duál, který přijede na bojiště taplý a dává nám zelenou nebo modrou manu za tapnutí. Je to komona, takže asi nejlepší komonový duál, co kdy vyšel. A vedle něj tady máme ještě 13 forestů a 12 ostrovů. Tak a to je vše k intropeku Simic Synthesis. Myslím, že balíček je velmi schopný a pokud se vám líbí zelená nebo modrá barva, pokud se vám líbí ty velké bytosti, které zelená může nabídnout, anebo pokud se vám líbí guildovní schopnost Evolve, tak, která je velmi zajímavá, mně se zamlouvá asi z těch gatecrashových guildovních schopností nejvíc, tak myslím, že intropek je určený právě pro vás. A můžete jej zakoupit na našem partnerském internetovém obchodě Veselý drak. A já se s váma pro dnešek rozloučím. Z poslední video recenzí na intropeky z edice Gatecrash. A děkuji vám za pozornost. Ahoj.